Taky chleba. Let me in! Let me in! Teda, vlastně, let mine. Jsem zapomněl. Yippee! Kdo má tu lopatu, vole, zabijte toho kubaka. Pusťte mě na něj. Yippee! Au! Takový friendly fire, zhoď ho, kurva. Takový friendly... A, první mrtvola. Otevřím tam ty dveře. Že by včery uly nebyly? Nebo M5. To bylo M6? Vestka to byla, ne? To je no action, já je musím vidět, podle mě, nebo nevím. Já to hodím, počkej. No jasně. A že prostě hraješ ruskou ruletu, no takzvaně. Jo, to on to fakt musel vidět, to, aby to fungovalo. Je to dobrý. Řekl bych, že někdo našel turetu. Pakáně, tady může být plecha na vrchu, protože bylo tam... Já se koukám na vrch vždycky. Běžte tady do těch sur, tam je loot. Tam. Jo, tady je něco. Čurák. To je čurák, ten Pavel. Chlapci. Je čurák, ten Pavel. Já si myslím, že se nechce žít, pojď se podívat. To je čurák, ten Pavel. Takže takhle. A je. Tady asi spíš tady. Oh shit. No. ty kurvo. Běž do hezlu. Nemám tě rád. Nemám tě. Ne, ty běž. Ne, ne, ty běž. Ahoj, rýžo. Jak se zavřel ty dveře? Jak se máš? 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 Ty jsi fakt chtěl jít za tím Brakenem, že? Chtěl jsi, abych ti tam otevřel ty dveře k němu, ale tě sám k týmu. Chtěl jsem, no jak jo? Ty jsi to ale neudělal. Podívá se na ty dveře, tak zajímavě. Já jsem za tebou zavřel ty dveře, abys musel jít tím mainem a nechci tím. Jo, a já jsem chtěl tím dveře. A když odletíš, že nezavřeš, že zastaneš, tak to nezavřeš, že? Já, máte psychotesty pár očí, když jsme na té lodi. Byl podet se mnou a já jsem mu chtěl říct, že to jako nebude ono, co? No, ale... No? Tak jako, že abyste tady nepáchat se na vraždy. Líbilo si. A... To je stav mysli, konstantní. Spáchám nežem. Prodáme to všechno, nebo bo, uděláme jenom na kvotu. Si vlastně zrchněte na ty kaponka. Pane, lepinguji jak vole salamandra. Tak opatrně si dveře. Debil. Ideálně.
unstoppable guy. Začít, jsou všichni mladí. Hor. Ježišmarja, kdo mě volá? Zavolá, nebo přijde. Takže, získají co?